Krásné páteční dopoledne od mikrofonu radiožurnálu Sport vám přeje Katka Nojmanová. Milovníci cyklistiky vzhlíží k dnešnímu startu Tour de France, největšímu cyklistickému svátku roku. Můj host slavnou Tour nejenom jel, ale dokonce zvítězil ve třech etapách. A když řeknu, že to bylo i na slavné lize, tak je jasné, že tu dnes se mnou sedí Jan Svorada, mezi cyklisty zvaný Jančí. Ahoj. Ahoj. E ty jdeš dnes dokonce Tour de France komentovat. Když se na ní díváš, jsi spíš divák nebo se pořád ještě vžíváš do role bývalého závodníka, který ji sám zažil? Těžko říct, nejsem úplně ten typ diváka, který by si zapnul Tour de France a sledovali nebo průběh té etapy celý den a díval se na krásy přírody. I když i tohle se mi stalo v případě míst, které jsem třeba navštívil nebo pravidelně navštěvuju, loni to byla třeba etapa na Monventu, kde jezdím na kole, takže tam jsem si užíval i těch krás přírody. Nicméně sleduji hlavně samozřejmě ten sportovní výkon a vybírám si vlastně v té, v té etapě místa, kde, kde se rozhoduje. Vybavují se ti tvoje vlastní vzpomínky? stratě, které si vlastně zažíval, případně které ty místa na trati jsou pro tebe nejsilnějšími zážitky? Jako, že bych si to úplně spojoval a vybavovali se mi ty konkrétní zážitky, samozřejmě trošku jiný případ nebo výjimkou je Šanzelize, kde se dojíždí každým rokem a tam, tam jsou ty emoce jako velmi silné, to, to určitě jo, a jinak jako Tour de France samozřejmě dokáže překvapit a, a z toho mám pak jako speciálně velkou radost, protože když jde člověk sledovat etapu, která je v zásadě rovinatá, nečeká se, že se tam něco stane a rozhod, rozhodovat má závěrečný sprint, tak dá se říct, že třeba i to spolukomentování je v určitých případech nudné. Na druhou stranu i v takovéhle etapě se může cokoliv přihodit a najednou foukne boční vítr a některý z týmů to využije, zautočí, a najednou z toho kompletního pelotonu je několik skupinek a, a můžou ztratit i, i favorité, a takovéhle překvapení je naopak velmi příjemné a, a komentuje se to hezky. Něco takového by se možná mohlo stát hned v úvodních etapách, které se jedou v Dánsku. My jsme se o tom bavili před vysíláním, že tam může foukat a může tam dojít k překvapení. Očekává, že může už dojít k nějakým zásadním časovým rozestupům mezi jednotlivými závodníky po dánských etapách? Tour de France je strašně nevyspytatelná. Úplně jsem nesledoval předpověď počasí, jestli, jestli třeba nějaké bouřky, nějaký vítr by měl přijít do víkendu v Dánsku, takže zatím až takhle konkrétní být nemůžu. Nicméně krajina je tam otevřená, je to z velké části podél moře, jsou tam různé otevřené mosty, dlouhé mosty, kde by k podobným překvapením dojít mohlo. Ale na druhou stranu myslím si, že všichni na to budou připraveni, týmy se budou snažit být vepředu a e, nemyslím si, že by úplně se rozhodlo o vítězi, ale může se stát, že některý z favoritů ztratí, může přijít cokoliv, nějaký pád v závěru etapy, nějaký defekt e, nečekaný a nějaká menší ztráta, která se pak těžko dohání. Sledoval jsi v, vlastně období před tour, největší favority tour a koho máš v hlavě, na koho si máme dát pozor, kdo by měl být mezi těmi, kteří budou útočit na celkové vítězství? Tak asi není velkým překvapením, že zmíním oba slovince, jak Primože Rogliče, tak tady je Pogačara, který v posledních letech v těch dlouhých etapových závodech hrajou prým. Myslím si, že oba jsou ve velmi dobré formě. Tady Pogačar vyhrál okolo Slovinska. Roglič, ten měl ten předtím přípravný závod ve Francii, který, který také vyhrál. I když zpočátku to tak nevypadalo, zdálo se, že se trápí, ale, ale nakonec v kopcích ukázal svou sílu. Takže oba dva... Mají zkušenosti s takhle dlouhými závody. Oba dva vyhráli jeden Vuelta, jeden, jeden Tour de France, takže budou patřit určitě k velkým favoritům. A tradičně si myslím, že se jim budou snažit konkurovat jestli týpu, týmu Ineos kde jede bývalý vítěz Tour Gerán Tomás, jede tam Yates, jede tam Martinez, takže tam, tam, budou sázet na takovou širší, širší vlastně špičku těch, těch favoritů a, a, budou se snažit předčíslit vlastně jednotlivé se, ze Slovenska. Cyklista Jan Svorada je s námi na radiožurnálu Sport. Jančí, ty jsi vyhrál tři etapy na tour, pět na Giro a tři na Vueltě, ale zároveň jsem viděla v sumáři výsledků u mnoha, ně, bo několika tvých výsledků did not finish, jakože, že si prostě tu tour nedokončil. Z jakých důvodů si je nedojel? Bylo to záměr nebo zranění? Nebo co se tenkrát dělo? Tak záměr to vyloženě nebyl. Nikdy jsem nenastupoval do takhle velkého důležitého závodu s tím, že ho nedokončím. E nicméně e byl jsem přece jenom sprinterem, e takže v kopcích jsem mýval problémy, zvlášť v začátku té kariéry. E a ono není úplně jednoduché do dojet e tur v limitu. E to, to je jedna věc. E druhá věc je... Pro profesionálního sportovce jsou důležité výsledky a k tomu patří vítězství. Pokud se povede vítězství, anebo člověk pořád má na vítězství šanci. Tak, tak se snaží pokračovat, ale když vidí, že to nejde a ta forma zkrátka se nepovedla načasovat tak, aby, aby byl v té nejlepší kondici na Tour de France a vyloženě se trápí, tak podle mého názoru je lepší ten závod vzdát, odpočinout si a soustředit se na další cíle, na další závody, kde, kde, se dá vyhrát. Takže to jsou, to jsou ty hlavní důvody. Já pamatuju si Jednu z prvních Tour de France jsem nedojel, protože zkrátka jsem onemocněl, dostal jsem teploty a nebylo možné v závodě pokračovat. Dvakrát jsem odstoupil kvůli pádu, jednou jsem měl zlomený malíček na ruce, jednou jsem byl strašně podřený a taky dostal jsem teploty. A v takových podmínkách jako se nedá pokračovat dál v takhle, v takhle důležitém závodě. My si tě pamatujeme právě v těch úžasných špurtech v, v závěru etap. Jak ale sprinter přežívá právě ty kopcovité etapy, které třeba na tur jsou, jsou strašně těžké, prostě ty kopce jsou dlouhé a ty si na to nemohl trénovat. Jak to vlastně závodník tvého typu přežíval, aby dojel v limitu, co bylo prostě důležité tak jak jsem říkal, hlavně v začátku mé kariéry u profesionálů jsem měl problémy, protože jsem nebyl zvyklý na takhle dlouhé kopce a dlouhé etapy tady ze závodu amatéru a z toho našeho českého prostředí. Ale samozřejmě postupem času člověk ty závody jezdí, jezdí v Itálii, jezdí ve Francii a každý, každá etapa je svým způsobem trénink na, na to další období. A, a musím říct, že postupem času se ta silová vytrvalost i u sprintera, i u mě zlepšila natolik, že když jsem byl v dobré formě, tak jsem neměl nějaký zásadní problém etapu, etapu dokončit v tom takzvaném grupetu, samozřejmě v nějaké skupince jezdců, kteří jsou plus minus výkonnostně na stejné úrovni, kteří se snaží jet ten kopec, nějakým takovým tempem, aby ztratili co nejméně, ale zároveň, aby jim zůstaly síly na to, aby pak v spolupraci ve sjezdu nebo v dalších těch partích té etapy po rovině byli schopni vyvinout společně vysoké tempo a ztratit teda co nejméně a, a přijet, přijet v limitu. V jakém věku nebo v jaké fázi kariéry si se začal jako sportér profilovat? Bylo to jasné už od mládežnických kategorií, že si prostě rychlý a že to bude tvoje doména, nebo si se k tomu dopracoval později? bylo to jasné hned, hned od malička, to jestli člověk bude sprinterem nebo vrchařem, tak je záležitostí nějakých fyzických předpokladů to, jestli má svalová vlákna rychlá nebo, nebo spíš jako do té vytrvalosti a já hned vlastně od prvopočátku, jak jsem začal jezdit na kole, tak jsem si všiml, že mi nedělá problém vlastně v těch, sprintech porážet vlastně mé, mé kamarády a, a týmové jezdce a podobně, takže hm, samozřejmě pak, když se ti v něčem daří, tak tě to ještě víc jako nabudí k tomu, abys tyhle ty dovednosti rozvíjel a ještě vlastně dominoval víc, takže takže o to jsem se snažil. Samozřejmě jedna věc je pak ta samotná rychlost a druhá věc je nějaká taktická vyzrálost ta umění pohybovat se v tom pelotonu a umění být na správném místě správný čas, aby člověk mohl vy vyhrát, protože stačí malé zaváhání a, zkrátka k tomu sprintu se člověk ani nedostane. Jenči, já mám na tebe jednu úžasnou vzpomínku z Atlanty, kdy jsem s tebou absolvovala před olympijským závodem na horských kolech trénink. A pro mě to tenkrát byl vlastně závod sám o sobě, protože jsme jeli nějakou výšťku a takovou rychlostí jsem do té doby nikdy nejela. Ale chci se tě zeptat na olympijské hry jako takové. Co pro cyklisty znamenají? No, taky těžká otázka, protože samozřejmě Olympiáda je velká sportovní událost a určitě pro spoustu sportovců je to vrchol jejich, jejich snažení. Na druhou stranu e, cyklistika má poměrně silnou historii a důležité závody e, jako Tour de France, e, jako, jako mistrovství světa, jako klasiky e, typu okolo Flander e, nebo Milano San Remo a podobně. A myslím si, že spoustu, spoustu cyklistů je vnímá daleko, daleko silněji než, než třeba olympijské hry, nehledě na to, že cyklistika, silniční cyklistika je týmový sport. A na všech těchto závodech, které jsem jmenoval, tak startují jako členové týmu a všichni mají stejné podmínky. Zatímco na Olympiádu je přidělování vlastně startovních míst na základě nějakého bodového hodnocení států, a zatímco třeba Italové, Španělé tam jedou, teď nevím, třeba v osmi lidech, tak já třeba konkrétně v Atlantě jsem startoval sám. A jako těžko dělat nějakou taktiku, když je člověk sám proti silným týmům, kteří jedou společně. Takže z tohoto důvodu jako ta olympiáda, ne, ne, nehledě pak, i na samotné zázemí celého, ce, celé olympiády, kdy byť se snaží tady český olympijský výbor dělat maximum pro, tu, pro to nejlepší vybavení, tak přece jenom jako v profesionál, profesionálním cyklistickém týmu je o člověka postaráno daleko lépe, včetně ubytování, přesunu na závody, mechaniku, maséru, a, podobně. Je to dotaženo k dokonalosti, což v případě olympiády tam, tam, to rozhodně nejde, protože v tom množství sportovců a různých sportů, které tam jsou, tak zkrátka nemůže být do každého postaráno tímhle tím způsobem. Ty jsi mluvil o týmovém zázemí. Já si tě vlastně během celé tvé kam, kariéry pamatuji v modro-růžovém drezu Lampre Panária, nebo no. trošku se občas změnil název toho týmu, ale v zásadě to bylo hodně stále podobné. Je to standard nebo je to unikát být takto dlouho spojen s jedním týmem? Řekl bych, že je to spíše výjimka. Jako, Většina, většina závodníků, neříkám, že se cíleně snaží měnit tým, ale můžou, můžou se ty podmínky v týmu vyvíjet různě. Nesedím třeba závodníci nebo, nebo potřebují nějaký impuls po, nevím, třech, čtyřech letech kariéry nebo dostanou lepší nabídku a podobně, takže ty týmy různě, různě mění. Já v průběhu té kariéry jsem v podstatě jednal vždycky jenom s jedním týmovým manažerem, to byl Giuseppe Saroni. Musím říct, že jsme si celkem sedli lidsky a že jsme se vždy dokázali dohodnout na tom mém dalším pokračování. Nicméně, jak si říkala, jako malé změny v tom týmu určitě byly. Přestože to vedení bylo, bylo stejné, tak já jsem přestupoval do velmi malého týmu, kde bylo, a tenkrát nás bylo snad 12 závodníků, a, a řekl bych, že ty podmínky, které v té době v týmu byly, tak by se daly přirovnat dneska možná k nějakému třetí diviznímu týmu tady normálních lidí, dá se říct skoro amatérů, protože skončili velké hvězdy, skončil Giuseppe Saroni, skončil Lech Piasecký, který taky vyhrál spoustu závodů a podobně ten tým omladil a trvalo, trvalo dva, tři roky, než, než se op, pět restartoval, než do týmu přišly hvězdy jako Jamaludin Žaparov, Mauricio Fondrest a, a, další. Takže, takže z toho malého týmu najednou byl velký tým, pak jednu chvíli vlastně přišlo k nějaké úplně výměně sponzorů, kdy náš sponzor Lampre končil a do, do, týmu vstoupila velká společnost Mapei a v jednu chvíli jsme patřili k těm největším týmům na světě. Bývalý cyklista, nyní podnikatel Ján Svorada je hostem radiožurnálu Sport. Janči, ty žiješ v Brně, podnikáš v oblasti cyklistiky. Co přesně děláš? No, tak těch aktivit je povícero. Máme v Brně s dalšími dvěma společníky cyklistické obchody, tři obchody. Dneska, takže to je, to je jedna část mých aktivit. Pak s jiným společníkem mám firmu, která dováží cyklistické teretory z Itálie, takže to je další aktivita. Pak já pro tyhle, nebo pro podporu vlastně obchodu tak dělám různé cykloeventy. Teď jsme se nedávno vrátili z Itálie, kde jsme se byli podívat na dvě etapy Gira d'Italia. Další, další, takový event mě čeká na Jižní Moravě v září, pak ještě v říjnu pravděpodobně Toskánsko. Takže to, je, to jsou takové ty aktivity, které jsou spojené ještě s tím aktivním ježděním na kole. Pak zrovna dneska mě čeká spolukomentování spolu jedné z etap Tour de France, takže i, i tohleto je tak nějak součástí mé práce. A, a pořád jsem i v kontaktu s bývalým sponzorem našeho týmu ze společnosti Lampre, pro které dělám obchodního zástupce tady v České republice a na Slovensku, takže a, nenudím se. Je jednodušší být aktivním sportovcem, který se stará především sám o sebe, o své tělo, o své výkony, anebo být podnikatelem a mít na starosti i třeba zaměstnance a lidi okolo sebe. No, tak samozřejmě je složitější být tím podnikatelem, pokud navíc má člověk pod sebou nějaké zaměstnance a musí se starat o chod, o chod firmy, tak to je určitě složitější, než jenom být sám sobě pánem a když se to nepovede, tak hold je to moje chyba. Snažil se tě někdy někdo zlákat, aby si byl i trenérem, někým, kdo předává informace a zkušenosti, především mladé nastupující generaci? Nikdo se mě nesnažil tímhle tím směrem moc lámat a já musím říct, že nejsem si jist, jestli by to bylo úplně to správné ořechové pro mě, protože to je to strašně náročné a aby to člověk dělal pořádně, tak by tam muselo jít skoro nějaký osobní vztah, někoho někam dostávat dál, sledovat ho den o denně a asi bych na to neměl čas. To je jedna věc a druhá věc, já když jsem skončil, tak jsem byl a ani dneska by mě to asi nebavilo znovu do toho naskočit, dost unavený tím cestováním neustálým na závody, teď sledovat v podstatě v autě, že o každou tu etapu od rána do večera sedět v autě, měnit ty hotely každý den. Tohle asi by nebyl úplně život pro mě. Máš vlastně dvě dospělé děti, žádné z nich se nechtělo vydat cestou cyklistické kariéry. Tak jsem to zkoušel, on byl jako sportovně velmi talentovaný a cokoliv začal dělat, tomu mu celkem dobře šlo. Začal lyžováním, sjezdovým lyžováním, ale na to teda bohužel neměl úplně postavu, protože on je spíš vytrvalostní typ než, než silový, takže něco mu tam scházelo, i když v těch mládežnických kategoriích nějaké výsledky tam byly pak teda zkoušeli kolo, protože já po skončení mé kariéry jsem chvíli dělal sportovního ředitele týmu Merida Biking Team, tak začal, začal jezdit na horském kole, dokonce byl mistrem republiky v, v dorostu, v cross country. Ale bohužel jako nestačí být jenom talentovaný, a, a mít tyhle ty vlohy na to, aby člověk pak něco dokázal až až v té kategorii těch dospělých, tak musí mít i hlavu. A nenesl si náhodou a... trošku to tvé jméno jako přítěž? A, jako může být, samozřejmě. Určitě to neměl jednoduché, když někam přišel, tak e, možná ho všichni srovnávali se mnou, ale na druhou stranu myslím si, že e, kdo chce jednou něco dokázat a být, být čampionem a vítězem, tak e, by se měl dokázat poprady s těmito výzvami a, a srovnat si to v hlavě a dělat, soustředit se vlastně na tu, na tu svou práci. No. Takže bohužel nepovedlo se mu nějak prorazit úplně do světa a zhruba někdy v těch 23 letech skončil a, a zůstal, zůstal u cyklistiky v podobě mechanika. Jančí, ty jsi uváděný jako slovenský, československý a později český cyklista. Jak vedla tvá cesta ze Slovenska do Čech, kde v Brně v současné době žiješ? Tak ono to bylo poměrně jednoduché. Já pocházím ze smíšeného manželství. Rodiče byli otec Slovák a má, mamka je z, ze Severní Moravy. Takže já jsem už jako dítě často trávil prázdniny u babičky v Krnově a neměl jsem nějaký problém jako s tím přechodem mezi, mezi Českem a Slovenskem. To je jedna věc, druhá věc je dostal jsem se na vojnu do Dukli Brno, takže tím pádem jsem skončil vlastně v Bratislavě a, a přestěhoval jsem se do Brna, kde jsem kde jsem pak jako i vo, voják podepsal. Smlouvu a v podstatě v Brně nebo na Moravě tenkrát byly lepší podmínky pro cyklistiku. Bylo tady více týmů, daleko lépe se mi trénovalo, takže jsem se rozhodl usadit se v Brně. Našel jsem si v Brně manželku, no a když pak jako jsme se rozhodovali o tom, kde, kde budeme žít, tak padla volba teda samozřejmě na Brno. No a pro mě bylo jednodušší žít v Brně jako, jako s českým občanstvím, než, než, mít slovenské občanství a žít tady jako cizinec. Takže, takže tak nějak jsem se dostal do Brna, kde už jsem pak zůstal. Slovensko mělo a stále má obrovskou cyklistickou hvězdu Petra Sagana. Jak to, že se takováto hvězda narodí a spíš vyroste na Slovensku? Musí vlastně ten sportovec, aby se dostal do té světové extra třídy, vlastně z našeho území odejít pryč a trénovat v zahraničí? Nebo to prostě jde, aby u nás někdo takovýto vyrostl? Hm. No, jak, jak to, že se narodí, tak nevím. To si myslím, že je spíše zázrak a že se to stane jednou možná za sto let, protože to, co předvedl Peter Sagan v tom začátku své kariéry, to nechápali ani odborníci z zemí, které cyklistikou žijí. Opravdu ta, ta kombinace těch vlastností, rychlosti, vytrvalosti, tak byla excelentní v jeho případě o tom, jestli se dá tady vyrůst nevím, myslím si, že, že Petr měl měl určitě správně nastavenou, nastavenou hlavu a, a, dokázal, dokázal to výborně kombinovat, ale taky v určitém věku odešel do Itálie, jezdil za Liquigas v podstatě už v 18 letech a myslím si, že to, to je důležité jako v tom mladém věku, protože na to, aby člověk výkonnostně rostl, tak potřebuje tu nejlepší konkurenci. A ta na závodech u nás dneska není, protože zkrátka není tady dostatečná konkurence týmu, není tady dostatek závodu, takže je potřeba jezdit v zahraničí. Takže aby vyrůstaly další svoradové, další krojcigrové, tak je to o tom, že prostě v dorosteneckém juniorské kategorii už musí tito sportovci odejít mezi sobě rovné hvězdy a začít trénovat s nimi. Já jsem o tom přesvědčen. Jak se třeba na Čechy, případně na Slováky, dívají v těch právě světových paletonech? Je to jedno, jestli seš od nás nebo z Itálie? Já musím říct, že jsem se setkal jenom, jenom, s pozitivními reakcemi. Myslím si, že to o tom, jestli je ten člověk přínosem pro tým, tak ho samozřejmě všichni berou a všichni, všichni, jsou rádi, že za ně jezdí. Já mám dnes po celé Itálii spoustu známých, rád se tam vracím a myslím si, že mě přijali jako za svého. Nicméně pravdou, pravdou také je, že i když to takhle bylo, asi kdybych byl Ital, tak, tak bych si vydělal i víc než jako, jako Čech jezdící v Itálii. Jančí, když máš čas, vezmeš kolo a jedeš se projet někam? Samozřejmě jezdím na kole, snažím se udržovat, ale snažím se Mít ty aktivity pestré a nejezdím jenom na kole, tak, tak jak jsem byl zvyklý za mlada denně trénovat, dostanu se na kolo možná dvakrát, třikrát do týdne. Jinak se snažím i běhat, zajdu si na golf, v zimě nějaké běžky nebo, nebo pěší tury nebo sjezdové lyžování. Takže dělám cokoliv. Když je čas a pohoda, jaké kolo si vezmeš? Protože současná cyklistika nabízí obrovskou škálu kol, o kterých se nám dřív ani nezdálo. A kterým směrem zbraná vyrážíš? To je pravda. Já sám mám dvě kola, silniční a horské kolo. A vyrážím, nebo ten, ten můj výběr kola je, dá se říct, podle počasí. Já totiž nerád. Ne, nerad to prodlužuju pak nějakou e, větší udržbou kola, takže nejezdím v blátě zásadně. Takže když vím, že v lese bude bláto, tak e, vytáhnu silničku a jedu po asfaltu. E, naopak v těchto párních dnech, e, kdy zase na silnici člověk se neschová, a jel by celý den na sluníčku, tak je lepší vytáhnout horské kolo a zajet si někde do lesa do stínu. Takže to je můj, můj výběr kol. E, samozřejmě lákal by mě i gravel, ale jako, už nemám tolik prostoru, kde ty kola skladovat, takže dvě mi musí stačit. Když přijde zákazník do tvého obchodu a chce si koupit kolo a neví, umíš mu poradit a jakým směrem ho právě, co se týká výběru kol, směřuješ? Tak poradit bych mu dokázal, ale na, na ten správný výběr je potřeba znát to, co od toho ten zákazník očekává. Asi, asi nebudu radit člověku, který jezdí spíše jenom po spevněných cestách, aby si kupoval zbytečně složité horské kolo s celoodpružením, které v podstatě při svých výjížďkách nevyužije. Kolo je zbytečně dražší a vyžaduje větší údržbu. Takže asi stačí nějaké, nějaké jednodušší krosové kolo, na kterém, na kterém se dostatečně sveze. Takže hodně, hodně záleží od toho, kde vlastně bude ten zákazník jezdit a co od toho kola očekává. Dnes začínají prázdniny a čas dovolených. Kam zamíříš ty? No já se těším na chalupu na Vysočinu, kam jezdíme s manželkou rádi, rádi a pravidelně. Jinak Tohle to je takové, taková nejvytíženější část cyklistické sezony, kde je spoustu závodů a spoustu akcí, takže teď mě čeká ještě další dva víkendy komentář Tour de France a pak ještě nějaké povinnosti spojené s tréninkem v Bratislavě. Nicméně od té druhé poloviny července a srpen, tak si myslím, že to bude volnější a že budeme trávit na Vysočině. Páteční finish na Radiožurnálu končí. Já děkuji za čas, který s námi strávil Ján Svorada a dík za milé povídání o cyklistice. Já děkuji za pozvání.